Dobrý den, milí statutární zástupci škol. Jsem Gabriela Švehlová a pomáhám mnoha školám získávat peníze. Získávat často znamená lovit. Někdo má rád lov dobrodružný, plný výzev, dramat a překvapení s nejistým výsledkem. Proti tomu nic. Jen ve školách často slýchám, že pevná opora a jistota je, co do financí, ve škole žádané a cenné zboží. Taková opora je k mání. Podívejme se teď spolu na jedno místo v našem průvodci strategickým a akčním plánováním, kde je na jistotu kolem peněz pamatováno. V průvodci najdete jako ředitel školy přehledně dostatek informací a tipů pro vytvoření vlastního strategického dokumentu. Vize, cíle, dejme tomu, že už to máte skvěle navrženo. K tomu je ale také potřeba vytvořit plán, jak svoje nastavené cíle proměnit ve skutečnost, takzvaně je implementovat. Jak k té implementaci přistoupit? Najdeme tu, co je důležitého v procesu implementace. A máme tu ještě příklady dobré praxe, tipy a rady. Přehledně, postupně, v klidu. Na proměnu cílů ve skutečnost potřebujeme zdroje. Potřebujeme lidi, věci, čas a peníze. Některé možnosti lovu peněz pro financování ve školách jistě znáte. Já ze své odbornosti a praxe ale vybírám pohled na možnost čerpání financí ze zjednodušených projektů na šablony. Jsou to rozvojové projekty a souvisí s plánováním ve vaší škole. Šablony jsou dobré loviště. Náš průvodce strategickým a akčním plánováním nabízí s využitím šablon podporu dokonce i v případě, že strategický plán teprve tvoříte. Máte možnost zaplatit si kurz na dané téma, spolupracovat s týmem kolegů na přípravě, přizvat k tomu externího odborníka. Nic není nemožné. A už jen doplňuji živý tip na prostor pro dotazy, aktuální informace, konzultace a setkání s odborníky k šablonám. Tématická skupina Podpora šablon na LinkedIn. Staňte se součástí. Přeji vám i nám všem, ať dobrý úlovek sytí skvělé nápady, které ve škole společně uvádíte v život.